Tak Jonická. Tak jsme... Kafu jakší, Anička mohla Dole jsem je dala a není to jídlo. Dala jsem je dala. Tak asi jdeme, co říkáte? Jdeme? Tak, pojďte, ať se nám to zařazí. A dozadu budou větší dopředu. Ty nezaší rovnou. Malý dopředu. Ty to je u nás. Malý dopředu. Ne, nebo Jo, tam se postavíte vy menší dopředu a dopředu. já tam Ale to koníci. má dlouhé vousy, usmívá se divoce, máčí hej potoce. Auto bylo zapadlý, jo, a to nebylo hrozně právě. No. Má dlouhé vousy, usmívá se divoce, máčí hej potoce. Nebojte se, tak uděláme To pondělí je velký. jdeme říkat? Luci, Koukám na vás, malý prostor jsme ohradili. Ale snad to vyjde nám. to baby je tady. Koukneme i pod sukňu, ne? Si tam něco nemá. Nějaká bosorka. Detaily, jo? No. A to hodíte tady, jo? No, tam potom je svůj bosetku. Jo. Když nechá pořádně rozhořet. Když se nevrátil. No, se nevrátil. V listopadu.
A nekývej s tím.
bílá, dnes tak dlouho byla. U studánky, u hlubánky, ruce, nohy mila. Smrtko bílá, čím si je utírala? Zeleným lístečkem, červeným kvítečkem. Zimopla, více nezastav. Zimopla, více nezastav. Zima mezi námi a teď už je za horami. Vynesli, nové jaro vynesli. Dobrém projekt. Tady určitě ne. Ne.